Tancovat? Taky, ale protože jsem i filolog, tak ještě mluvím několika světovými jazyky, ale i pospátku. A kolik umíte jazyků? Soudně němčinu a italštinu a plyně, protože jsem žil 7 let v Kanadě, tak anglicky a 2 roky v Paříži, tak plyně ještě francouzsky a hovorově španělsky, protože jsem byl na majských památkách před 14 roky jako průvodce a tlumočník. To je neuvěřitelné. To je život. A já si dám panáka a neumím ani česky. Teda. Ale na to člověk musí mít talent. Tak, a teď jak to uděláme? Napřed asi možná to slovo, protože ten tanec tentokrát bude o hodně náročnější, to bude vyvrcholení toho, co jsem předvedl v minulých ročních. Vidíš, dobrý. Tady dojde k vyvrcholení a to je dobře. Od toho jsme tady. Tak. Tak počkejte, jak to teď uděláme? Takže vy chcete, aby jsme vám říkali nějaké věty? Věty nebo slova nebo slovní spojení či fráze v různých evropských jazycích. No, takže já mám volno. Já bych se mala. Guluočka je v jamuočke. To je slovenský, protože tak... Já, tak... Ale to je nějak asi moc hovorový, protože... Guločka je... Koule jsou v jámě. Koule jsou v jámě. Eluok, uosia, emaj. Já mám hodně těžký, to je česky. Kobila má malý bok. Teď hele, se ukáž, vole. Kobila má malý bok. To vím, samozřejmě to je takzvaná paralipomena řecky. Je to sice pospátku taky, ale jenom na 90% kobila má malý bok, ale doslova je to správně to kobila má malý bok. Je to správně pospátku. To totiž je stejný tam i zpátky. Je to stejný, ale ne na 100%, jenom na 95%. Sekundičku, počkej. Máme tam nějakého... Počkej, Marcel? Já bych velmi chtěl naopak slovo streptokok. Proč? Streptokok. Ale ještě tu pokračuje seropata, serpt. Tak já myslím, že ty slova jsou za náma, ne? Pojďme k vyvrcholení. A pojďme k tomu vyvrcholení. Já se také moc filologu těším. Tanči. Pódium je vaše, prosím. Streptokoku hrej. Můžeš Rumuni na krydle. Pán to takzvaně roztočí. Jo, tak. Hra člověka, co se topí. Jo, jo. Halo? Salut? Jsem jeho un hajduk? Žitero? Koliko má rokov? A one foot dancing. One foot dancing. Len na jednej nohe. Halo? Halo? Jsem jeho Picasso. To je klasika. Či jsem vojník, tak se štínu s černý mík. Vrej se blešta, numa, numa jej, numa, numa jej, numa, numa, numa jej, ti pultelší, rávo sladím tvej, nám i tresne oky tvej jej. Vrej se blešta, numa, numa jej, numa, numa jej, numa, numa, numa jej, ti pultelší, rávo sladím. To je strašný. To je konec. Vidíš, na diskotéka to nechaš odnést, tak je to něče. To je konec. Say
Ježiši Kriste, ty vole, teď propadne. To je Magor. Podle mě, to by ti opice spravila toto, co tam. Za banán. On to dělá zadarmo, evidentně. Opice bych chtěla najíst a napít. Ale to je nenapodobitelný. Tak neplači, ty ver mi posledný krát, to bráví stále a že sa nemám bál. Čo mi to dává, že je čistý prvý plán, reším len hudbu, ale s tebou spávám. A keď sme spolu sami, tak to nejde, len mám než rukou retohára prejde. Hrdlo mi zviera, pocit prázdná mám, na té chlad dotyk viac nepomáha. Těšíme se na Jirku. Je konec, nie cesty späť, já viem to. Jirka se taky těší, evidentně. Jsme já a ty, ty vieš to. Máme dve cesty, které nič nespája. Choď von, von z mojich snov. To je náš príbeh, cítím blízký pád. Tak to pochop už je konec. Chceli jsme viac a málo sa niekedy. To je náš príbeh, cítím blízký pád. Tak to pochop už je konec. Chceli jsme viac, aj málo sa niekedy dá. Už sa to nedá a nedá. Poviem ti tých pár slov, tak prebolia z nás. Chcem niž počuť, chcem byť sám. Nemôžem dýchať, nechcem viac pri tebe stáť. Choď von. Oj, oj. No, nie je ta predohra nějaká dlouhá? Právě naopak, tohle chce čas. Nějaký refren? Tam jsem to pomýlil, ještě raz to musíme dát. Nebo mi zaskočilo slina, musím se napít. No dobré, daj ti trocha vody. Není to dobré, je to slabé a já nemůžem nasadit hlas, keď to mám slabé tu na. No, já potřebujem... Rozumiem, ale my vás potrebujeme počuť. No áno, ale ja, jak ma môžete počuť, keď ja nemôžem nasadiť pravý hlas, ktorý mám? No, ja ho nemôžem rozvinúť, lebo mám slabú ozvenu. No, máme ľudí, ktorí spievajú bez podkladu. Dáte tú lápalovú bez podkladu? No, dám aj bez podkladu. No, tak to dajme tak. Ale... Toto je hlúposť, dajte ešte jednu pesničku, kde viete slova. Dobre, pán Patrovič, viete nejakú súčasnú modernú, také, ktorá sa teraz hrá v rádiách? Čo viem, Bruno Mars, Rihanna. Pán Patrovič, sledujete ma? Chvíľočku. Viete nejakú... No, ja nie som naučený na toto, viete ako, lebo prakticky mňa to zdeprimuje potom a ja už potom nespiem. A vy ste nezaspieval nič, to znamená, že ja nemám čo posudzovať, bolo tu 500 ľudí pred vami, ktorí normálne zaspievali a rozhodli sme sa, či pôjdu do divadla. Tak to chcete povedať, že neviem spievať, alebo nie, ako to ja je? Ja neviem, ako to nie, chcete posúdiť. Ja vás posudzovať nebudem a majte sa pekne. Ja neviem toto už, ja neviem to pochopiť. Tak zdá sa, že štáb rezignoval, Pátrovič pôjde do divadla pred porotu.